Tak ahoj všem, já vás tady vítám u dalšího videa, který už jsem slibovala strašně dlouho, je to snad 2 nebo 3 měsíce, akorát dneska jsem se k tomu konečně dokopala. Jsou to samozřejmě otázky a odpovědi, které mi od vás přišly, jak na YouTube, tak na Instagramu, někdo mi psal na Facebook do zpráv. Takže jsem se konečně dokopala k tomu to nějak sepsat, protože spoustu těch otázek se opakovalo. Vypsat si je a odpovědět teda takhle veřejně na YouTube. Co se týká dneška, dneska je nějakého 27. 8. teďka nevím přesně listopadu. Pořád jsme v karanténě, čekáme teďka na neděli, jestli od pondělí budeme moct otevřít nebo ne. Myslím si, že všichni by byli rádi, kdyby to konečně bylo v nějakém normálnějším režimu, takže doufáme, ale upřímně tomu moc nevěříme. Každopádně moje fungování teď skrz karanténu, tak poslední týden jsem se vrhla na pečení cukroví, což většina z vás teda viděla, protože nějaké fotky jsem dávala na Instagram do příběhu, některé i do feedu. Skoro 3 týdny nebo přes 3 týdny jsem si položila v posteli, takže takové to, jak si spoustu lidí myslí, že budete odpočatí a budete mít naklizeno na Vánoce všechno nachystáno, tak to taky úplně není pravda. Takže včera večer jsem se konečně teda dokopala k tomu to všechno sepsat. Otázky jsem tak jako trošičku vypsala jsem v podstatě ty, které se opakovaly, a to, co bylo hodně podobné, tak jsem napsala v podstatě do jedné otázky. Rozdělila jsem je na otázky, které se týkají knižní scény, a rozdělila jsem je na osobní otázky, které mi přišly, s tím, že teda na rovinu říkám, že mi došly i otázky, na které určitě odpovídat nebudu. Ale aby jsme začali tou knižní scénou, tak první otázka, která mě přišla, je jich dohromady 21, když jsem mi vypsala. Budu je brát postupně, až se v tom nestratím. První otázka je, kolik ti je let, jak dlouho čteš a co tě ke čtení přivedlo. Kolik mi je let, mám na Instagramu, je mi 31, teďka v červnu mi bylo 31. Jak dlouho čtu? Čtu hodně dlouho. Nemůžu říct, že čtu od malička, protože jsem k tomu úplně vedená nebyla. Což je zároveň teda i odpovědní na tu otázku, co tě ke čtení přivedlo. Čtu zhruba od 7., 8., 9. třídy na základní škole, kdy jsem začala chodit do knihovny, začínala jsem takovýma těma lehčíma dívčíma románama. Potom, co mě hodně bavilo v mých 14., tak jsou knížky Haliny Pavlovské, které mám přečtené skoro všechny, a pak už se to navazovalo tak nějak postupně, jak člověk dospíval, tak si hledal to, co vlastně čte, co mu sedí, co mu vyhovuje. A co mě ke čtení přivedlo? No, přivedla jsem se ke čtení v podstatě sama, protože samozřejmě povinná četba a podobně už ve škole, na základní škole, nejsem z rodiny, kde by mě k tomu vedla mamka, že bych dostávala hromady knih nebo tak. I když mamka teda taky četla samozřejmě, ale není to tak nějak jako tím, že bych vyrůstala v knižní rodině, kde by se to předávalo z generace na generaci, což třeba moje babička je úplně knižní, jako úplně out prostě, co se týče knížek. To je člověk, který nechápe, proč si člověk má kupovat domů nějaký knížky, když ji přečte jednou, pokud se k ní nevrátí. A i když jsem se jí snažila vysvětlit, že právě ty knížky, co člověku jako, nebo co člověka chytnou za srdce, tak se kupuje právě proto, aby se k ním vracel, tak to prostě nechápe, že to je zbytečné zabírání místa a podobně. Co čteš nejraději za žánry? Myslím si, že z mých dojmů a pojmů na Instagramu i Facebooku je asi dost patrné, že žánry, které jsou mi nejblíž, jsou horory, jsou to thrillery, je to takové to těžší čtení, nad kterým člověk musí přemýšlet. Co čtu hodně, tak je historická tvorba, literatura faktů, většinou knížky, které jako neletí a nečte je většina lidí, tak je skoro záruka jistoty, že mně se budou líbit, protože čtu hodně náboženství, čtu hodně psychologii, čtu hodně filozofii, čtu hodně knížky o zvířatech, ale teď nemyslím takové ty zvířecí příběhy a nemyslím ani encyklopedie, ale myslím spíš jako odborné studie, co se kde objevilo, co je nového, ať už to je ze světa hmyzu, savců a čehokoliv. Hodně mě baví mytologie, hodně mě baví okultismus, hodně mě baví druhá světová válka, a tím nemyslím takové ty romány, co jsou teďka všude, protože ten obrovský boom vydávání knížek příběhů z druhé světové války
ale myslím tím knížky, které jsou opravdu literaturou faktu, ať už to jsou různé historické knihy. Ono, když se podíváte se mnou, tak tady ta kupička, tak to jsou takové knížky. Třeba ta bichle, která tam je vidět, Bestie se probouzí, tak to je knížka, která má asi 700 stran a je to o vzniku nacismu, ne teda jenom v Německu, ale z čeho se vlastně nacismus vyvinul, jak to všechno pokračovalo, kde všude po světě měl své přívržence a podobně. Takže takovéhle knihy já čtu. A co se týče toho odpočinkového čtení, tak si myslím, že je to vcelku jasný, že když pomineme klasickou literaturu, tak jsou to opravdu ty horory, thrillery. Ráda si přečtu nějakou beletrii, českou beletrii, české autory. Co nevyhledávám, tak jsou romány a romantika a už nečtu teda takové ty young adult knížky určené opravdu pro holky kolem 16-17 let, protože to už je jako mimo moji věkovou kategorii. Třetí otázka, která mě přišla, knihy nebo filmy. To je pro mě strašně zvláštní otázka a je těžké na ní odpovědět, protože já samozřejmě spoustu let jsem knihomol, takže vždycky preferuju tu knížku. A k filmům jsem se nikdy tolik nedostala. Já jsem vlastně filmy a seriály objevila až loni, díky tomu, že jsme si předplatili Netflix. A letos teda na jaře, když začala karanténa, tak jsem si řekla, že knížky můžu číst kdykoliv, ty vlastně sebou tahám do práce, čtu je v práci, když není čas, ale prostě ten seriál nebo film si samozřejmě nepustíte, protože zatímco přečtete jednu stránku, tak si nebudete kouskovat film třeba po 3 minutách. Takže jsem se pustila hodně do filmu a seriálu, což je teda vidět teďka i na mém Instagramu, který vypadá spíš jak filmový a seriálový než knižní. Ale jestli v knížky nebo filmy obojí. Já mám strašně ráda obojí, s tím, že teda teďka jsem objevila i pár seriálů, které mě opravdu chytly za srdce, a když pak člověk zjistí, že vlastně jsou i předtím filmy, které neznal, tak je to super. Občas se bojím filmů podle knížky, nemůžu říct, že všechno je špatný, ale jsou filmy teda, které se hodně nepovedly a člověk si pak říká, Ježíš Maria, chudák, chudák spisovatel, který to napsal. Na to navazuje čtvrtá otázka. Dobré seriály, něco, co tě zaujalo v poslední době? No jak říkám, my teďka jako, nebo já osobně jsem teďka hodně sjížděla Netflix, seriály, které mě chytly za srdce za poslední rok nebo dva. Tak určitě to jsou seriály jako Příběh služebnice, který mě absolutně dostal, protože knížku jsem znala, ale nečetla jsem ji. Každopádně seriál mě chytil za srdce úplně moc. Náročnější seriály potom jako Chalífát, Neortodoxní, Roky a roky, všechno jsem to sdílala na Instagramu, teďka už jsem to doházela i na ČSFD. Profil jsem taky sdílala na Instagramu, protože jsem tam jinak. Ale co jsem viděla teď úplně poslední seriály, tak Subura. Rozhodně mě dostala absolutně Subura, protože kdo znáte film, tak víte, že ta italská mafie, tak to je prostě bomba. Navíc tam hraje o ti stejní herci, kteří hráli v tom filmu, takže to je super. Mně se hrozně líbí ta propojenost té romské kultury s tím podsvětím do toho, prostě tam, to, no je to, nebudu spoilerovat nebo nic říkat, kdo máte rádi něco náročnějšího, kde je prostě všechno, sex, peníze, drogy, přátelství, nenávist, do toho prostě romská kultura a do toho teda ten Řím samozřejmě s těma svýma svatýma tam někde nahoře, kteří si myslí, že jsou nedotknutelní a přitom jsou stejně špinaví jako všichni ostatní, tak Subura je naprosto dokonalý seriál. Na co jsem se dívala ještě, tak kdo má rád takový ty tajemnější věci, temnější věci, tak nevím, jak se to jmenuje teďka v angličtině, je to francouzský seriál, v francouzštině se to jmenuje Zone Blanche. Je to o temných lesech, kde teda je jakési monstrum, které vraždí lidi a do toho je tam policistka, která to zprvu vyšetřuje jako klasické vraždy a postupně teda zjišťuje, že to nejsou klasické vraždy, ale že tam jde o něco úplně jiného. Tak to je dokonalost, čeká se na další řadu, to jsem taky zhodla hnedka. Já se potom ráda dívám i na takové ty kriminální seriály, a teď nemyslím dokumenty, na které se dívám teda taky, ale myslím seriály ve stylu, kde prostě opravdu se vyšetřují nějaké vraždy a je to v podstatě taková kriminálka klasická. Z toho by se mě líbily, nebo z toho se mi líbil hodně seriál Sorionen, který je super, protože hlavní postava je úplně geniální vyšetřovatel, který prostě má neskutečnou paměť.
a všechno na těch místech činů vlastně on dokáže pospojovat úplně jinak, než by to pospojoval normální člověk. Ale je zvláštní tím, že se prostě strašně štítí a hnusí se mu mrtvoly, takže to je naprostá dokonalost. Do toho má rodinu samozřejmě, takže úplně super, to je takový kriminální, komediální. No a teďka mám rozkoukaný španělský seriál ze ženské věznice, který se jmenuje Vis a Vis. Je to teda jenom ve španělštině s titulkama, není to v angličtině. A kdo jste viděli Orange is the New Black, tak to je taková ta klasická komediální série prostě z ženské věznice, zatímco Vis a Vis je z té druhé strany. To je prostě to, jak to opravdu tam může fungovat a je to drsný. Není to komediální, ale to fakt drsný. A strašně se mi to líbí, protože tam hraje herečka, pokud jste viděli Papírový dům nebo La Casa del Papel, tak tam hraje herečka, která hrála Nairobi, která je vlastně čistokrevná cikánka a ona tam hraje cikánku, která říkají cikánko. Takže úplně super dokonalost. Jak dlouho mám knižní Instagram? No, já nevím. Já jsem se upřímně nedívala na datum, mám to možná někde v jaře, myslím si, že letos to budou 2 roky, 2,5 roku, něco ke 3 letům, něco, já nevím, fakt netuším. Takže to nemůžu říct přesně, to opravdu nevím. 6. otázka. Jsou pro tebe důležitá na Instagramu čísla? No, vzhledem k tomu, že můj Instagram jste si mohli všimnout, kdo ho sledujete, tak víte, že to je změť úplně všeho, že to je prostě totálně zmatená změť všeho možného dohromady. Tak ne, čísla pro mě nejsou důležitý, samozřejmě každé sledování navíc potěší. Ten profil je veřejný, ale i přesto teda hodně lidí mažu, protože tam úplně nepotřebuju mít jakési Araby, kteří tam jsou jenom v trenkách a s popiskem jakože můj privát a podobně. Tak to nepotřebuju, aby mě sledovalo, takže tak. Kdybych chtěla na čísla, asi bych ten Instagram měla veřejný obecně. Kdo mě znáte víc, tak víte, že těch účtů na Instagramu mám víc. Mám svůj soukromý, který je zamčený a povoluju sledování, pak teda knižní a pak mám ještě jeden s brněnskýma stavbama a jídlem a tak, a ten je teda taky veřejný. Co ti Instagram vzal nebo dal, jaké máš oblíbené lidi na IG? Co mi Instagram dal nebo vzal? Co mi vzal, nevzal mi nic. Vzal mě sem tam možná trošku času, ale vzhledem tomu, že na něm netrávím až tolik času, že bych se chytala za hlavu, jako ježišmarja, kolik hodin jsem tam zase byla, tak nemůžu říct, že by mi Instagram něco dal, teda něco vzal. Co mi dal, tak mi dal to, že jsem poznala spoustu skvělých lidí, kteří jsou v knižní komunitě, že se to všechno tak nějak propojilo, máme si s kým psát, spoustu z nich jsem poznala osobně. Ať už to bylo úplně náhodou, jako police plné knih Evču, ať to byla Irča, která u nás pořádala bazárek, nebo potom teda Ori, se kterou to je v podstatě, to je ztracená sestra, stejně jak Evča alias police knih. Prostě Instagram spojuje lidi a když s ním lidi umí zacházet, tak si myslím, že je to dokonalý nástroj, jak najít přátele, protože přece jenom člověk tam pozoruje, co se těm druhým líbí a zjistí, že když to mají teda společné nebo většinu z těch věcí mají společných, tak si budou rozumět. Takže já si myslím, že Instagram jako nástroj k seznamování vůbec není špatná věc, jenom by se to teda nemělo přehánět a mělo by se vědět, jak na to. Oblíbení lidé na IG, no tak těch je hromada, že jo, to asi jako těžko říct, nebo kdybych tady měla vyjmenovávat všechny, tak tady můžu 20 men si vzít telefon, na který teďka teda točím, nebo otevřít si počítač a mohla bych vám číst účty, které sleduju, ale myslím si, že každý prostě, kdo se pohybujeme, tak už jsme tak nějak propojení, ať je to Peťa, ať je to Ferny, ať je to Foxy, ať je to teda Orinka, ať jsou to police plné knih, ať je to Irča, i když teda ne, že bych neměla Irču ráda, to ne, ale její zaměření knih je v podstatě, kromě těch thrillerů, co čte, tak většinou dost mimo mě. Ale myslím si, že Irča je takový ten člověk, který spojuje lidi, protože ona s tím svým fungováním už teda roky na tom Instagramu, tak s tím číslem, kolik lidí sleduje a kolik lidí ona tak nějak propojila, tak si myslím, že tohle se jí určitě upřít nedá. Že v podstatě, ať je kdo chce, jaký chce, tak Irče se nedá upřít to, že ty lidi dokázala spojit, takže tak. Martin z knížectví, kluci, kteří jsou na Instagramu,
I těch účtů je hromada, stačí si otevřít můj profil a tam uvidíte, protože já nesleduju každýho, ale fakt sleduju jenom ty lidi, kteří mi něco dokáží předat, ať už názory na knihy, nebo se mi líbí jejich fotky, nebo celkově to, co dělají, takže stačí se podívat na můj účet. Kniha, která ti utkvěla tento rok v paměti. No, těch knížek letos je poměrně hodně, protože já už jsem v minulém videu u Přečtena říkala, že letos se mě naštěstí tak nějak poštěstilo číst kvalitní knihy, že jsem se vyhnula většinou brakům. No, knížky, které mě utkvěly v paměti, tenhle rok je jich hromada. Za poslední měsíc, co můžu říct, tak určitě Zuzanin dech, to je prostě knížka, která ve mně zůstane asi hodně dlouho. Teďka vlastně jsem dočetla noční film a myslím si, že ztracený thriller, který by měl prostě číst každý thrillerový fanda, protože ta kniha je dokonalá. Potom tady knížky, které jsem četla už díl Patrioti od Pascala Engmana, což je dánský spisovatel, knížka o neonacismu v Dánsku, úplně dokonale napsaná, která je založená na faktech, ale je to román. Výborná kniha. Myslím si, že Balada o ptácích a hadech alias Prequel k Hunger Games, skvělá záležitost. Těch knížek je hromada. Fakt je jich hromada, ať už je to Medvěd a Slavík z těch fantazí. Myslím si, že kdybych měla vypsat nejlepší knížky za letošní rok, tak jich bude opravdu hodně. Pokusím se potom něco takového udělat, ale myslím si, že jich rozhodně nebude mít nějak 20. Těch knížek bude rozhodně víc. Žánr, který vůbec nečteš a nevyhledáváš ho. Tak to už jsem tady říkala, žánr, který vůbec nečtu, je Young Adult romance, která jde absolutně mimo mě, protože věkově už je to opravdu úplně jinde. Nevyhledávám romány, ale když se ke mně dostane nějaký opravdu kvalitní, tak si ho ráda přečtu. Teďka tady mám od Ory Kučené Kroniky prachu, který se líbily snad každému, kdo je četl, kromě Denisky, teda, která říkala, že to je knížka, která se jí jako nelíbí, že s ním bojuje strašně dlouho. Tak uvidíme. Takže když se ke mně dostane nějaký kvalitní román, tak rozhodně si ho ráda přečtu. Mám tady třeba od Nicholase Sparkse Život ve dvou, což je knížka o tom, jak otec žije s malou holčičkou po úmrtí manželky sám, a to se mně třeba líbilo hodně. Určitě bych našla romány klasické, které se mi líbily, ale nevyhledávám je, to určitě ne. Koupené nebo půjčené knihy? No, rozhodně půjčené vzhledem k místu. Hodně let jsem si myslela, že budu takový ten typický sběratel knih, který teda, když tu knížku potřebuje, tak si ji prostě koupí a už ji nikdy nedá z ruky. Musím říct, že za poslední rok jsem poslala pryč, myslím si, že takových 50-60 knížek z knihovny a pořád to místo není. Mám další dvě prostě přepravky obrovský pod postelí. A vzhledem tomu, že byt opravdu není nafukovací, tak preferuju teďka půjčené knihy, protože jednak po finanční stránce se asi nemáme vůbec o čem bavit, ale místo prostě není. Já si myslím, že sbírat knížky je krásný koníček, je nádherný mít obrovskou knihovnu plnou knih, kterou třeba podědí další generace, pokud teda vychováte generaci, která bude mít úctu ke knížkám a nevezme, nehodí je do popelnice. Ale bohužel my normálně fungující lidi taky víme, že potřebujeme někde jako normálně žít a existovat, takže teďka určitě půjčené knihy. Film, který je podle knihy a líbil se ti. Těch filmů je víc, co mě ale teda velmi mile překvapilo, protože jsem četla Hunger Games teprve letos, jak jsem říkala taky ve videu, tak pak jsem se dívala na filmy. A musím říct, že letos za mě nejlepší filmy podle knihy jsou rozhodně Hunger Games, které prostě jsou, některé věty jsou úplně stejné jako v knížce. A myslím si, že když vidíte film, tak tu knížku opravdu nemusíte číst, protože je tam všechno. Nechybí tam nic, není tam nic navíc, je tam opravdu všechno. Je to skvěle zpracované, je to naprosto super. Takže letos určitě Hunger Games. Naopak film, který tě nejvíce zklamal, no, je jich víc, filmy obecně, které mě úplně nejvíc zklamaly, tak Sněhulák podle Joe Nesba. Já teda Nesba nemusím, protože nejsem ten zarytý Nesbovec, který jako miluje Nesba. Pro mě Nesbo píše strašně rozvleklé, strašně popisně, dlouho se tam nic neděje, pak je tam něco wow a zase dalších 100 stránek čtete v podstatě o ničem, i když teda Harry Hole jako super postava, ok.
Četla jsem pár Nezbovek, nečetla jsem všechny, ale teda Sněhulák podle Nezba, tak to je tragédie. Ten film ode mě dostal jednu hvězdičku a to jenom za to, že tam prostě aspoň jedna scéna se držela knížky, ale to je film, který úplně vybočuje, který prostě nemá snad ani vysvětlený konec, jako proč ten vrah tak jako zabíjel. Já jsem na to koukala, říkala jsem si, pane bože, co to je. A potom další film je teda Jason Bourne a Bourneovo ultimátum. To jsou tady ty tři bichle, co vidíte za mnou. To jsou tak dokonale promyšlené knihy. Robert Ludlum, teda, nebo Ludlum, nebo jak se to čte, tak je autor, který dokonce byl sledován CIA, protože když napsal některé knížky, teď teda nemyslím zrovna Bourneovo ultimátum, tak si CIA myslela, že mu někdo vynáší informace a o nich píše. A přitom to všechno bylo jenom prostě z jeho hlavy a smyšlené. A Jason Bourne jsou tak dokonale propracované knihy, že když jsem si pustila první film, tak jsem na to koukala, chytala jsem se za hlavu, že jsem si říkala, pane bože. Jinak už to, jak ho najdou na moři a vytáhnou ho ven a on si teda nic nepamatuje a neví, co vlastně je, tak dobře, bylo to pozměněné, ale dejme tomu. To, že tam ženská, která s ním potom spolupracuje, se jmenuje jinak a vypadá úplně jinak. Dobře, ať vypadá, jak chce, ale proč jí dali úplně jiný jméno, nevím. A celkově ten děj je úplně jiný než v té knížce. No, jako katastrofa. Takže kdo máte rád Bourneovo ultimátum, filmy a byli jste z toho nadšení, tak si rozhodně přečtěte knížky, protože zjistíte, že ty filmy a ty knížky jsou úplně o něčem jiném. 15. otázka. Co ty a druhá světová válka, když je to teď trend a vychází tolik knih o ní? No, tak jak jsem říkala na začátku, já mám ráda nemám ráda druhou světovou válku, nemůžu říct, že mám ráda druhou světovou válku. Mám ráda literaturu o druhé světové válce, ale myslím si, že dneska je to strašně moc jako vyhypovaný trend, že všichni čtou knížky a Lácio Čína cesta a Tatar s Osvětimi a já nevím, co všechno vyšlo a ty knížky jsou v podstatě o ničem. Podle mě by autoři měli přehodnotit to, jestli jim stojí za to vydělávat na něčem, co prostě nemá v podstatě žádný obsah, protože pokud chcete číst literaturu o druhé světové válce a opravdu se zajímáte o druhou světovou válku, tak je tady miliarda knížek, o kterých spoustu lidí neví a které jsou tak kvalitní a tak skvěle napsané, že vám prostě polezou oči z džunku, kolik informací se z nich dovíte. Většina těch knížek samozřejmě už je nedostupná, takže se dají koupit v antikvariátu a stojí pár korun. Jsou to knížky třeba za 40-50 korun. Ale lidi radši prostě utratí tady 400 za Cilčinu cestu. Nevím, já jsem člověk, který rád čte literaturu o druhé světové válce, ale vyhledávám teda literaturu faktu, protože mám tady celou polici knih, které bych mohla doporučit. A nezajímám se teda jenom o druhou světovou válku z pohledu Německa, ale zajímám se samozřejmě i o problematiku toho, kde se Hitler inspiroval, ať už to byla teda genocida v Turecku, ať už to byla vojenská nemocnice v Srebrenici, ať už to byly další události, protože ta historie a ta druhá světová válka nejsou jenom vyhlazovací tábory a nejsou jenom nacisti a Hitler, protože si myslím, že tohle by si lidi měli uvědomit. Ano, celkově potom ta válečná literatura, kterou ještě teda čtu, ať už je to potom okupace a rok 68 nebo revoluce v roce 89, to jsou věci, které by si člověk podle mě měl určitě jednou za život přečíst, aby věděl, co se tady vlastně děje. Nebo dělo. Ono dost toho, co se děje, tak v podstatě je furt provázaný s tím 68. a 89. Takže tak, takže literatura druhé světové války ano, ale čtu literaturu faktu a vyhledávám si autory a vyhledávám si knížky, které jsou kvalitní. Kniha, která ovlivnila tvůj život. Těch knížek je rozhodně víc. Knihy, které ovlivnily můj život, jsou většinou filozofické nebo mytologické knihy. Knížka, která naprosto ovlivnila můj život v 17 letech, je Racek od Bacha. To je knížka, která mi změnila úplně pohled na svět. Byl podle ní natočený i film. Kdo nezná Richarda Bacha, tak se určitě podívejte na jeho tvorbu, ať už je to Racek, ať je to Iluze, ať je to Most přes navždy, ať je to Dvouplošný, píše nádherné knížky. Nádherné knížky, filozofické knížky, které vám otevřou oči.
Další knížka, která mě hodně změnila život, je Citadela od Exuperyho, což je knížka, která je hodně náročná na čtení, ale taky je filozofická a je taková, myslím si, že nesedne každému, ale mě ta knížka sedla a už jsem ji četla několikrát a čtu ji většinou tak jednou za 2 roky, vždycky si ji zopáknu. Těch knížek je opravdu hodně. Ať to jsou autoři jako Anthony de Mello, ať je to Carl Gustav Jung, ať je to Sigmund Freud, ať to jsou tyhle ty filozofické a psychologické díla, tak to jsou knížky, které mě změnily náhled na život, protože člověk začne chápat, že ten život není jenom o tom, aby jsme tady proplouvali a čekali na smrt, ale že je v tom něco víc. Preferuješ staré nebo nové knihy? No, to je těžko říct. Samozřejmě si ráda přečtu knížku novou, která vyjde, když vím, že je kvalitní, ale kdybych to měla shrnout, jako jestli si radši koupím starou nebo novou knížku, tak preferuju staré knížky. Já jsem ujetá na antikvariáty, jsem ujetá na staré vydání, protože staré vydání knížek miluju a snažím se je pozbírat takové ty, co mě chybí, protože tady mám třeba knížku Quo Vadis od Šinkeviče z roku 1918, mám pocit. To je to nádherná knížka na starém křídovém papíře. Je ilustrovaná ve stejném vydání. Tady mám 3 mušketýry. Miluju staré vydání prostě Shakespearea a všech těchto těch děl a Kytice a podobně, tak vždycky preferuju starší vydání a preferuju antikvariáty, protože, jak říkám, já miluju objevovat poklady za pár korun, takže antikvariáty, to je moje. Jak dlouho si pamatuješ knihu po jejím dočtení? Děj, obsah a podobně. Záleží na tom, jaká ta kniha je. Pokud je ta kniha kvalitní, tak si troufám říct, že si nebudu pamatovat detaily, ale budu si je pamatovat asi do konce života. Pokud ta kniha není kvalitní a nějak mě neosloví, tak ten děj většinou vypouštím třeba po 2 letech, jakože jo, zhruba vím, co se tam děje, když se podívám na tu knížku, a nebudu si pamatovat postavy, nebudu si pamatovat, co přesně se tam odehrálo. Z tohohle důvodu si píšu knižní deníky psané, kde mám teda vypsané všechno, ať jakože hlavní zápletku, hlavní postavy, co se tam odehrávalo a podobně. Předposlední otázka ke knižní scéně. Vedeš knižní účty i jinde než na IG? Vedu knižní účty, vedu v podstatě jenom jeden, teda aktivní na databázi knih. A ten na Instagramu, který teda souvisí s Facebookem, protože mám propojený, takže co dám na Instagram, se prozdílí na Facebook. Jinak žádný aplikace jako Booksy nevedu. Aplikaci, kterou mám v telefonu, ale je Quotera, což vymysleli tady Brňáci kluci, a je to aplikace, kde si přidáte knížku a můžete si, když si vyfotíte část textu, tak si ho můžete označit. A když to odentrujete, tak vám to vlastně, tak se vám ořízne jenom ten označený text a můžete si tam listovat ve věcech, které vás zaujaly v té knížce. Je to super. Jmenuje se to Quotera, byla původně jenom teda pro iPhony, ale mám pocit, že kluci už to aktualizovali pro Android a je to zdarma, takže se na to určitě podívejte, kdo si rád dělá výpisky, tak tohle nemusíte vypisovat, prostě to jenom vyfotíte, označíte a uložíte a to je celý. Poslední otázka, co ty a knižní spolupráce? No, já a knižní spolupráce nic, protože žádnou knižní spolupráci nemám. A nemůžu říct, že bych třeba nějakou nepřijala, ale nejsem člověk, který by potřeboval knížky zadarmo kvůli tomu, aby je musel číst. Já jsem člověk, který čte, protože má na to náladu, protože ho to baví. A nechtěla bych takové ty spolupráce s stylem, jako pošleme ti tohle, přečti si to a napiš na to recenzi, protože si myslím, že většina knížek by mě třeba ani nesedla. Takže tak. Kdyby byla nějaká knižní spolupráce nebo se naskytla příležitost, tak bych asi uvažovala o tom, jestli ano nebo ne, protože, jak říkám, nejsem člověk, který by to potřeboval k životu. Takže tak, to je ta část tedy těch knižních otázek. A pak tady mám nějakých 18 osobních otázek, na které teda nějakým způsobem odpovím, ať to máte taky. Co děláš za práci, jaké máš povolání a co jsi za svůj život všechno dělala? No tak většina z vás, kdo byla na bazárku a sledujete mě, nebo mě sledujete další dobu, tak víte, že pracuju v čajovně jako provozní. Je to podnik mého partnera, souběžně teda má ještě druhý.
ale v čajovně jsem teďka vlastně sedmý rok, protože jsme tam začínali ještě v dobách, kdy ten podnik teda nebyl náš a kdy patřil teda úplně někomu jinému. Postupně se to tak nějak vyvrbilo, že jsme si to vzali sami na sebe a je to teda naše. Takže tak, takže co dělám? No, nabíjím dýmky, vařím čajíčky, kafe, dělám jídlo, povídám si s lidma, čtu, uklízím a tak. Co si za svůj život všechno dělala? Dělala jsem toho hromadu. Já jsem začínala pracovat v 15 letech, takže to už nějakých 15 let. Dělala jsem toho spoustu. Dělala jsem v CAčku, dělala jsem asistentku na pojišťovně, dělala jsem různé práce z domu a podobně, takže dělala jsem toho víc. Co máš, co pes, je kupovaný nebo z útulku? Ta otázka mě jako potěšila. Max je v podstatě z útulku, je adoptovaný z dočasek.cz od Aji, která má samozřejmě psy, které dává dokupy, které se k ní dostávají v žalostném stavu a potom teda, co je dostane z toho nejhoršího, tak jsou vhodní k adopci. Takže Max je adoptovaný, je to adopťák a adoptovali jsme ho vlastně v 5,5 letech. Kde bydlíš? Bydlím v Brně, všichni víme. Zadaná nebo Svobodná? Zadaná, 8 let zadaná. Proč nikdy neukážeš svého partnera? Protože můj partner nesouvisí s knižním Instagramem vůbec nějak, takže nevím, proč by tam měl být vidět. Co všechno máš za tetování, má pro tebe nějaký hlubší význam? Jak se na něj tváří rodiče? Co všechno mám za tetování? Mám toho víc. Samozřejmě, že význam to pro mě má až kromě jednoho, které teda je, protože mám tetování Jokera na stehně, tak to je tetování, které prostě mám zpěté s tím, že miluju Jokera. Je to pro mě prostě taková ta nejpostava, ať už komiksová nebo filmová. Tak až kromě toho, až na toho Jokera, tak všechno, co na sobě mám, tak pro mě má význam velmi hluboký. Znamená to nějakou kapitolu v životě, nebo uzavření nějaké kapitoly v životě, nebo něco, co mě v životě ovlivnilo a podobně. Takže samozřejmě všechno, co na sobě mám, má význam. Jak se na něj tváří rodiče? No vzhledem k tomu, že první tetování byl citát na ruce, který mám tady takhle, který znamená v latině, jak dlouho žijeme, putujeme, tak ten mám od 16 a dokonce mě to tetování domlouvala mamka, takže asi takovej jako vztah k tetování mají moji rodiče, nebo mamka teda, protože otec už je po smrti, ale mamka k tomu má takový vztah, že se vždycky směje, když jdu s něčím jiným, ale ve svých 50 letech si nechala taky udělat první tetování, takže tak. Jaký vztah máš celkově s rodiči, čtou také? No, s rodiči nevím. Od co jsem viděla naposledy, když mě bylo 9 let, vzhledem tomu, že loni umřel, a nebudu říkat za jaký okolností, tak nevím, jaký měl vztah jako ke knížkám, moc si toho nepamatuju. Co se mojí mamky týče, tak co si pamatuju z dětství, tak ta hodně četla spíš časopisy a tady ty věci. Nepamatuju si, že bych ji viděla třeba sedět v křesle s knížkou, ale hodně se to změnilo třeba v posledních 15 letech, si myslím, nebo 10 letech, kdy teda začala číst víc. A jaký vztah máš celkově s rodiči? No já si myslím, že každý má nějaký vztah s rodiči. Můj teda nebyl úplně ideální spoustu let, ale pak se to nějak srovnalo. Kolik knih přečteš měsíčně nebo ročně, to jsem mohla dát ještě teda do těch knižních otázek. Záleží. Záleží na náladě, záleží na času a není to vždy spojený, takže čím víc času, tím víc knih, protože samozřejmě teďka jsme skoro 2 měsíce doma a těch knížek čtu podstatně míň, protože mě to doma nebaví. Takže měsíčně, myslím si, že pod 10 to nejde. Ročně, podívejte se na databázi knih, na profil Arkagas. Tam uvidíte statistiky, nevím, jestli tam 238, 240 knížek, něco takového. Vyrůstala jsi mezi knihami od dětství nebo tě formovalo něco jiného? Nevyrůstala, formovaly mě zvířata. Já jsem vyrůstala mezi zvířatama, vyrůstala jsem na vesnici, takže na knížky jako moc čas nebyl. Bylo důležitější teda dělat něco úplně jiného a starat se o ty zvířata. Máteš nějaká další zvířata nebo jenom Maxe?
Máme další zvířata, tady vedle mě kousek teďka spí na zádech natažená v kleci Králíková. Já teda říkám paní Králíková, jinak se oficiálně jmenuje Sisi. Máme doma akvárko s rybičkama a v druhém podniku v kavárně je akvárko s krevetkama, které teda patří partnerovi, ale tak jsou to zvířátka, tak je zmíním. Potom tady mám otázku, jaký je tvůj názor na LGBT komunitu na Instagramu a Bookstagramu? Já si myslím, že tenhle ten trend řešit LGBT komunitu je zase strašně přefouknutá bublina, která je úplně zbytečná. Nemám na to žádný názor, prostě všichni jsme lidi, ať si každý dělá, co chce, mám spoustu kamarádů gayů, mám dokonce 3 kamarády, kteří prošli tranzicí a jsou z nich ženy. A myslím si, že každýho věc, jaký je, nebo co si dělá se svým tělem a nevím, proč by se to mělo neustále nějak zveličovat veřejně a něco řešit. Prostě jestli má chlap rád kluka nebo holku, je podle mě úplně jedno. Já říkám, myslím si, že je důležitý, jaký ten člověk je a jak se chová celkově, než jako koho má rád nebo ke komu tíhne. Jako za mě to je úplně zbytečný, prostě tady ty otázky, nevím. Přijde mě to úplně mimo, přijde mě to jako strašně nafouknutá bublina. Bylo by fajn, kdyby se někteří lidi uvědomili, že tahle ta problematika tady nevznikla ani letos, ani před 5 lety, ani před 10 lety. Tahle ta problematika tady je prostě od začátku lidstva. Řešila se ve středověku, řešila se ve viktoriánské době, řešila se prostě Bůh ví kde. Přijde mi trošku smutný, když teda navážu tady na tu otázku, že třeba takový seriál Tajemné sídlo Bly od Netflixu, které vyšlo, tak když pominu teda jakože zpracování a podobně, které je super. Je to podle knížky. Mě hrozně mrzí, že třeba hodně komentářů, co jsem k tomu seriálu četla, bylo, proč hlavní hrdinka je lesba, proč všude spou tady tu problematiku LGBT komunity a proč teda udělali z hlavní hrdinky lesbu. Bylo by fajn, kdyby lidi, než začnou komentovat něco takového, hledali informace třeba v pozadí, protože ten seriál je podle knížky a ta knížka je z roku 1889 a ten autor tam prostě tu hlavní hrdinku jako lesbu napsal v roce 1889. Takže to není nějaké dosazení Netflixu a není to nějaké teď musíme cpát do seriálu prostě všude jako tady tu problematiku. Nevím, přijde mi to zbytečný, přijde mi to fakt jako přefouknutý, úplně zbytečně. S tím související otázka, co říkáš na aféru kolem J.K. Rowlingové? Úplně zcela upřímně, já nejsem zarytý fanoušek Harryho Pottera. Když teď řeknu, že jsem Harryho Pottera nečetla, tak se možná spousta lidí jako bude chytat za hlavu, jak můžu být taky knižní maniak a nečíst Harryho Pottera. Nečetla jsem Harryho Pottera, četla jsem první 2 díly a potom už jsem to nečetla dál, protože mě to tehdy nechytlo za srdce. Já jsem v těch 10-11 letech, kdy teda Harry Potter začal vycházet a vznikala tady ta bublina kolem něj, tak já jsem už si ujížděla na Pánovi prstenu a Tolkienovi, takže já jsem byla ten člověk, co šel proti proudu, zatímco všichni měli peněženky s Harrym Potterem, tak já jsem nosila baťoch prostě s Pánem prstenu a podobně. A co se týče Rowlingové, jak kdybych nebyla snad na tom knižním Bookstagramu, tak to ani nevím. Dostala se to ke mně skrz vlastně Martina z knížectví, který začal rozprodávat věci a dělat soutěže o věci z Harryho Pottera. A já jsem si říkala, Ježišmar, jako proč, z jakého důvodu, teď on je přece úplně ten fanoušek, co to sbírá a co prostě o tom úplně tak láskyplně mluvil a to. Nevím, asi myslím si, že jako to, co řekla, jako asi to není úplně OK, dobře, dejme tomu, v dnešní době chápu určitou nasranost lidí, kteří z téhle komunity jsou. Chápu i toho Marťu, že prostě ho zklamala a začal prodávat ty věci. Na druhou stranu to nechápu z toho pohledu, že přece dílo, který napsala, asi nesouvisí úplně s tím, co řekla. A to, co napsala a že teda dala život tomu Harrymu, si myslím, už ji nikdy nikdo nevezme. A prodávat věci kvůli tomu, že něco řekla, mně přijde takový dost zbytečný. Já jsem si to zkoušela představit třeba, protože já jsem třeba zarytej ochránce zvířat, tak jsem si to zkusila představit s tím, že já třeba jako miluju Kinga, nebo dobře, dejme to teďka na Kinga. Kdyby třeba Stephen King řekl, že já nevím, že zabíjení tigrů prostě ve volné přírodě je OK,
tak jestli já bych jako byla schopná prostě vzít ty knížky, co napsal a říct tak, teďka prostě zřekl tohle, tím se mě nasral, tak teďka prostě prodám všechny knížky, co od něj mám. Ne, neudělala bych to, protože si myslím, že to, co autor napsal a to, co je jeho dílo, nesouvisí s tím, co řekl, protože přece jenom by to člověk měl rozlišovat, takže tohle to je můj názor na celou tu aféru. A nikomu nezazlívám to, že prodává věci, nebo že s tím nesouhlasí, nebo má na to úplně jiný názor, protože já v té komunitě nejsem. Já jsem prostě obyčejná heteroženská, který se to netýká. Jak moc to bylo na pováženou, co řekla, si netroufám říct, protože to nemůžu soudit. Takže tak. Tak, tohle to jsou teda vaše otázky. Odpověděla jsem na všechny, jsou to otázky, co mě přišly za 3 měsíce. Kdyby vás zajímalo ještě něco jiného, tak mě určitě napište, já to třeba zakomponuju potom do Přečtena za listopad. Přečtena za listopad by mělo být vlastně teďka v pondělí nebo v úterý, ale určitě nebude, protože mám tady nějakých 10 knížek. Když se poštěstí, tak v pondělí otevřeme. A určitě nebudu mít čas točit video, takže Přečteno za listopad bude někdy během prosince. A pokud teda se zadaří, tak až se to ustálí zase do těch klasických kolejí, kdy budeme normálně fungovat a budou z nás zase normální lidi a nebudeme se válet v teplákách týden doma a podobně. Takže tak. Takže se mějte krásně, doufám, že tady zazněly odpovědi na všechny otázky, co mi přišly. Pokud jste čekali na odpověď na nějakou otázku, co jsem neřekla, tak je to proto, že jsem ji vyškrtla, protože mám pocit, že někteří lidi jsou dost vtíraví a některé otázky byly dost osobní a myslím si, že s Instagramem a knižní scénou vůbec nesouvisely a vůbec nechápu, proč mi přišly. Takže se mějte krásně, užívejte posledních dní listopadu, užijte si advent, který teďka bude a uvidíme se zase někdy v čase. Čau.